Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou dlouho očekávané nákupy a já jsem celý prázdniny jako vůbec nákupy netočila, protože vlastně nebylo co. Já jsem se za prázdniny vůbec nic nekupovala pořádně. To jsem spíš tak jako šetřila potom, co jsem si kupovala ten notebook, tak jsem trošku šetřila, abych něco měla. A teďka zase v září jsem se zase nějak rozšoupla. A teď budu zase 2 měsíce asi šetřit, nevím. Tak já začnu teda asi kosmetikou. Jako první tady mám rtěnku od Gabriele Salvete, tady tu Dolcezu. Já mám hrozně ráda tady tu rtěnku, akorát v tom odstínu. No, teď to zapomenu. Nevím. Ale taková ta fialková, ta moje nejoblíbenější. A tady to je v odstínu 03. Ciliegio Dolce, nevím, jak se to čte. Je to taková krásná vínová a použila jsem ji teda dneska v tutoriálu. Teď ji na sobě už nemám, protože mi to přišlo moc vyzývavý, takže to jsem teda teď si sundala. Ale je strašně krásná, chtěla jsem právě na nějaký podzimní tutoriál. Takže mám. Pak tu mám 2 labela. Jednu mi koupil Tom, tady tohleto. A tohle je teda Peach Shine, je to krásná broskvová vůně, strašně sladučky, člověk by to chtěl sníst, voní to jak ledový čaj, takový ten broskvový, úplně přesně tak. A je to takový sladučky a má to takový jemný zabarvení jenom. Já vám to ukážu, že trošičku v sobě má takový nádech. A pak moje oblíbený, já mám hrozně ráda tady tohleto růžový, fakt to voní krásně. Ani ne po růžích, já růže nemám ráda, ale tohle je taková jemná sladěvčka, příjemná vůně a hrozně hezky hydratuje. Takže to já, k tomu já se furt vracím, už asi od 15 let tady tohle to snad používám, nevím, hrozně dlouho asi. Pak kolem nějaký laky a jako první tady mám Turbo Dry Top Coat, samozřejmě od Miss Sporty, nesmí chybět, já už jiný nepoužívám a furt dokola. Používám. A pak tu mám, nevím, jestli jsem ho neukazovala už, od Gabriele Salvete, Circus Enamel, je to v odstínu 06 Circus Forever. Je to hrozně takový krásný, čpětkratý modrý lak, mohli jste ho už vidět u mě na blogu, tak pokud chcete, můžete se tam kouknout, jsou tam i fotky. Ve skutečnosti vypadá trošičku líp, vidíte, že tady na té kameře jeho teď se bere docela dobře, že je fakt takový tmavě modrý a na fotkách ho takový divně světlý. Ale je strašně krásný a fakt kreje jako třpitka, je hrozně hezký. Dál tu mám od Makeup Revolution, neznámý lak, nevím, takovýhle obaly vůbec oni nedělají. Ale u nás drogerce prostě jsou a nevím, nemá to odstín, nemá to nic, nevím, co to je za odstín, je to hrozně hezká barvička, přitom taková úplně světlunká, fialovo-růžová, taky jste už ho mohli vidět na blogu. Nevím, kde se to tam vzalo, ale na stránkách Makeup Revolution to prostě nemůžu najít, má úplně jiný barvičky, úplně jinou lahvičku, nevím, si nějaký omyl, ale je hrozně hezky a hezky drží na nechtech. A teď tu mám 3 od E-Stylu, to jsem podlehala nějaký akci, co jsem viděla na Facebooku, stránky, no, tuším Chris Cosmetics, nevím, ale měli tam prostě nějaký výprodej a měli tam třeba kus za 30 korun, takže jsem si všechno vzala po 30 korunách. Jako první jsem si vzala tady tyhle 3 laky, tady je Active Hardener, takže zpevňováč, zatím jsem s ním strašně spokojená. Ty nechty se fakt potom hrozně zpevnily, tak a už jenom třeba po 2 naneseních mi přijde takový pevnější, tvrdší, že ono to fakt ty nechty vytvrdí. A mám pocit, že i díl jako ten lak na nich vytrší. Nevím, jestli je to jenom můj pocit, ale zatím jsem teda mega spokojená. Pak až po dalším používání vám na ní napíšu článek. Pak tady mám takovej v odstínu 06, myslím, že to se to jmenovalo nějak čoklit. Nevypadá to jako čoklit, ale je to taková
růžovo-hnědá na nechtech vypadá, ale prostě božsky. Už ho mám nafocený, tak vám ho pak hodím na blog, že je fakt nádherný. Krásně se leskne a i docela dlouho vydržel. A pak jsem potřebovala ještě nějaký bílej, protože všechny mi vyschly. A tady to krásně kreje a není to takový ten extrémně hustý, fakt se s ním dobře lakuje, takže jsem s ním docela spokojená. A má i pěkný, mě se líbí i ty jejich balení, jsou pěkný. A pak jsem si tam ještě v té akci vzala troje monostíny. Ty stíny od SAO jsou naprosto božský. Jako první tady mám Wet and Dry Shiny Eyeshadow, tady tenhle ten v odstínu 01 Moonlight, takovej krásný bílej, třpitivej. Já jsem si ho koupila jako rozjasňovač pod obočí a do vnitřního koutku oka. Jako to je mega, mega krásně pigmentovaný, jak vidíte. Strašně hezky se s tím pracuje. Pak tu mám matnej, takovejhle hnědej v odstínu Hot Chocolate. Krásná, matná, hnědá, božsky pigmentovaná. Vidíte, že to je mega pigmentovaný, to je prostě božská věc. A ten třetí tady mám taky matnej a je takovej modrej, tmavě modrej. A ten je v odstínu 02 Jeans. Je to fakt taková jeansová barvička. A ten je taky prostě božský pigmentovaný, ten musím taky zkusit do nějakého tutoriálu zařadit, protože ten je mega, mega pigmentovaný, teď jsem mega jako prase. Pak tu mám tady tenhle ten kozí mléko denní krém od Žijaj, ten je úplně nejlepší, já jsem ho měla jednou a od té doby jsem pak vyzkoušela ještě další krémy a žádný nebyl takhle dobrý. Přes leto mi vyhovovaly ty, co jsem měla teda, ale jakmile mi teďka po tom letu mám takovou hrozně vysušenou pleť, tak tohle to absolutně hned zachránilo. Včera jsem si ho nanesla před spaním a hned ráno jsem měla úplně hebkou pleť. Strašně hezky to hydratuje, není to mastný, rychle se to vstřebává, úžasně to voní, prostě nejlepší krém, jaký jsem kdy měla a už se ho nezdám. Fakt úžasný. A dál, tady mám tohleto tělové mléko do sprchy od Balei, je to teda mega balení, jo, vidíte. To má aspoň půl litru, na 400 ml, ale přijde mi to hodně veliký. Koupil mi ho teda Tom a ono strašně hezky voní. Mě třeba ty od Nivey úplně nevyhovujou, protože hrozně smrdějí, já nevím, mě to nevoní. A jenom ten okurkovej, co je po opalování, ten hezky voní a chtěla jsem teda ještě vyzkoušet nějaký jiný, jo. Tady ten, to není taková ta vyzývavá vůně vanilky, taková fakt jemňoučka. Navíc to i dobře hydratuje, je to takový hutný. Když sprše, dobře se to rozetře. A fakt jste potom takový hedoučký. A právě, že to skoro nevoní. A právě mě to vadí, když to pak úplně celá moc voním. Tady to je fakt jenom takový jemňoučký a cítíte třeba ještě ten sprcháč pod tím. Když si dáte vonavý sprcháč, zkusí to pak netluče. Takže ten je zatím, to je zatím suprový. Pak mi došla micelárka a já chtěla zkoušet zase nějakou jinou. Už jsem měla od Garnieru, pak jsem měla od Nivey, obě mi docela vyhovovaly. Víc ta od Garnieru asi, ale líp čistila ta od Nivey. A teďka mám tady tuhletu od L'Orealu, líbí se mi to balení, takový hranaty. Zatím jsem s ním taky docela spokojená, zatím jsem ho použila párkrát, ale čistí zatím docela dobře. Ani mě nějak nedráží, ani neštípe v očích, takže zatím dobrý. Pak moje vytoužená věc, co jsem hrozně chtěla vyzkoušet a furt jsem to nemohla nikde najít a teď jsem to našla v DMku konečně. A je to šampon od Batiste, hrozně jsem ho chtěla vyzkoušet a vzala jsem si, váhala jsem mezi tím na hnědý vlasy a pak mezi tady tímhletím na objem, vyhrál objem, protože ten potřebuju, jinak on se z vlasu dostává dobře, tu chvíli jsem ho použila a jako bílý stopy v tom nejsou, prostě se to dobře vstřebá, když to protřepete nebo vyčešete. A jí dodá hezký objem a strašně nádherně voní. Jako, to je úžasná vůně, taková jemná, kadeřnická. Úžasná. Poslední asi kosmetická věc a je to platka tvářenek od Makeup Revolution. Já jsem ji strašně moc chtěla. Hrozně se mi líbila, chtěla jsem ji vyzkoušet, tak jsem naklusala do drogerky a musela jsem si ji prostě vzít. Víte, že to má nádherný odstín, je to strašně hezký balení, strašně se mi to líbí, má to tam i dva rozjasňovače, no tady to spíš tvářenka už, protože už je to hodně růžový.
ale pokud třeba použijete růžovou tvářenku, tak přesto tady tenhle ten je jinak, přes ty ostatní budu používat tenhle ten. To je prostě nádhera. Úžasný. Zatím jsem si spokojila, že jsem použila teda jenom tady tuhletu barvičku. Ne, tuhle jsem použila zatím akorát. A zatím spokojenost a i teda ten rozjasňovač mám dneska. Vypadá moc pěkně. Určitě nafotím na blog, něco k tomu napíšu. A pokud teda chcete, tak natočím třeba i nějaký video na tohle nasvočování. Nevím, jestli by to bylo o něčem, nebo chcete jenom článek, tak si napište pod video. Ale krásná, tohle je v odstínu Sugar and Spice. Je ta paletka krásná. No a jako poslední kosmetická věc tady je tady tenhle ten Gel Make Me Brow od Essence. Já jsem ho strašně chtěla vyzkoušet. Jelikož já jsem vždycky měla takové tušky nebo pudry a chtěla jsem vyzkoušet něco zase jinýho. A tady tenhle má to strašně maličký štěteček, takže to krásně se s ním vyčiše to obočí. A je to konečně barva, která mi vážně sedí. Teď ho mám teda na obočí. Je to fakt taková přirozená. Mě totiž vadí, že vždycky takový ty, nevím, tušky a pudrové věci mají takový, skon být takový trošku jako do zrzava a to se mi hrozně nelíbí a hrozně mi to nesedí k vlasům. A tady to je právě takový jako víc do šeda, takový šedý podton to v tom má a to mi právě sedí, jak vidíte, že to je to hrozně přirozený a navíc to nemám nějak přečmádlý, prostě mám to jenom tam, kde mám vyloženě vytrhaný to obočí, ten tvar. Přesně tak, jak to mám vytrhaný, to zvýrazní a to se mi hrozně líbí. Jako fakt úžasná věc, tohle teda se Essence fakt povedlo. Ještě na to napíšu taky článek, protože... úžasný. No a to jsou teda všechny kosmetické věci. Pak tu mám... jsem si koupila propisky do práce. Koupila jsem si z Barbie. Takovou krásnou růžovou propisku z Barbie má. Je z Pepka. Hrozně se mi líbily, aspoň mi je nikdo v práci nebude brát, protože řidiči asi nebudou chtít propisky z Barbie. Doufám. Ale fakt docela hezká, jako mi se líbí, dobře se s ní píše. Tak co? Pak to mám ještě z drogerky a chtěla jsem nějaký další štěteček na linky. A Essence má nějaký nový, já jsem už dlouho na Essence stánek moc nekoukala. A mají tam nějaký nový štětce a hrozně se mi líbil právě tady tenhle ten s koseným. Je to ještě menší než ten, co měli původní takový, ten s těma fialovýma štětínkama. Takže se s ním krásně dělají linky, teď je mám teda s ním namalovaný, fakt hezky se s ním pracuje. Dostanete se kamkoliv, uděláte tenoučkou linku, je to úžasně tenoučký. Dostanete se s ním kamkoliv, uděláte přesně ten tvar, který chcete. Takže tenhle určitě doporučuji, s ním se fakt hezky pracuje. Co jdem se mačené, zaprosím pomatím. A pak to ještě, teď už to není nic z drogerky. Mám tady náušnice a tyhle jsou teda z Kiku. Jsou to takový... takový kosočtverce, ale jako v uších vypadají docela pěkně. Takhle jakože. Jako na uších jsou pěkný, takhle vypadají tak jako zvláštní, jo, tím tvarem, ale... mám tady ty modrý a pak k tomu ještě byly takovýhle stříbrný, jako na uších to vypadá moc pěkně, žádný zprostěrný. A ty stály jenom 16 korun. A pak jsem si tam ještě koupila gumičky a tady ty spiralovity, mě se s nima, já mám nejradši, já už jindy nepoužívám, prostě se s nimi úžasně dělají drdoly. Hezky to drží a nesklouzává vám to z těch vlasů, takže takovýhle. A je tam takový jako tygrovaný a tady ty jsou normálně průhledný, takže paráda. No a pak už to mám jenom oblečení, ještě vám ukážu jednu věc, teda ještě co není oblečení. A je to tady tenhle ten stoleček pod notebook, je z Jisku, dá se i takhle nastavit, takže nahoru, vám to nebudu teď ukazovat, prostě ze spoda. Víte, dá se to postavit takhle nahoru, abyste měli notěz dobře. A skvěle se na tom i jí. Teď už se z postele fakt nehnu, protože mám stoleček, mám tam notebook, vedle toho si postavím hezký kafíčko, nemusím koukat do země, tolik se mi nepřehřívá ten notebook, když je na tom stolečku. Je prostě teďka jako bez ní už ani ráno. Takže pohodlí nade všem. No a jdeme teda na oblečení, já vám to teda pak ukážu i na sobě.
Jako první tady mám boty a potřebovala jsem už nějaký tenisky, jelikož ty Nike-ový se mi rozpadly. To jsem měla už asi 5 let, možná víc, nevím, hrozně dlouho je mám. A koupila jsem si teda teďka takový líboky, takhle jsou na tom takovýhle krásný růžový čáry. Tamto jsem měla takový taky růžový, ale takovou tu světlou růžovou, to se mi teda vůbec nelíbilo. Tyhle jsou takový hezčí. Nelíbí se mi teda vzadu tady to hnědý, to teda nevím, proč to tam dávali, to se k tomu vůbec nehodí. Ale přežiju to, já to pak možná natřu nějakým takovým tím černým krémem na boty, aby to ladilo, že ta hnědá se k tomu fakt nehodí. Ale jinak jsou hrozně hezký, jsou hrozně pohodlný, stále myslím 940 korun. Jo. Krásný botičky. Pohodlný. Pak konečně jsem si koupila taky asi po 150 letech novou bundu. Protože už jsem to fakt potřebovala. A koupila jsem ho teda u Vietnamců, stála 550 korun, ale vypadá dobře. Všude byly hrozně drahý a vůbec se mi ani nelíbily. A tahle mi padla do oka. Je teda taková tmavě hnědá. Já vám to zase ukážu na sobě. Tady má takhle cvočky na rukávech, tady vevnitř to má, no ten hadr se mi tam teda nelíbí, jo, ale bude si to bude mít zapnutý. Tady to má taky kapsičku, má to i normální kapsy. Je taky hrozně pohodlná a není ani nějak úplně tenká snad. No uvidíme. Ještě jsem ho neměla na sobě, ale hrozně se mi líbí a mám v ní radost. Pak tu mám šátek, ten jsem si koupila v New Yorku, takovejhle fialkovej, vínovej. Taky bude hrozně pohodlný a hodí se mi k té bundě. To bude dobře k sobě. Jo, to se mi líbí, že není takový ten obrovský, ale takový jenom decentní, přitom i docela zakryje. A další věc z New Yorku. Konečně, já už měla snad jenom jedny džíny. A potřebovala jsem nějaký další, aspoň nějaký jiný barvy. Já mám takový ty světlý a jiný už ty tady, co mám, tak tady se mi nějak úplně nelíbijou. Tak jsem chtěla něco novýho. A tak jsem si koupila černý, takový úplně obyčejný, kalhoty. Jsou teda z New Yorku, to už jsem říkala, teď trošku zmačkaný, protože jsem vybraný. Ale jsou takhle a dole jsou teda úzký, což se mi líbí, já ráda ty úzký, určitě do zvonu už asi nepůjdu nikdy. Vzadu to má obyčejný kapsy, žádný, prostě obyčejný, nic na tom neskazili a hezky mi sedějí. Takže ty jsou fakt super a jsou takový fakt jako pružný, jo? Že mám fakt hodně opnutý a přitom neškrtěj. A to jsem právě něco takovýhleho hledala. Pak jsem si vzala tričko a to je teda z Gateu. Takový obyčejný a vzala jsem si takový růžový, hodí se mi k těm botám. A má tady vpředu takovýhle knoflíčky, má to 3/4 rukáv a ono to má takový hodně velký výstřih, že to máte prostě něco jak tady to tričko, že to máte fakt až tady takhle k těm ramenům a to se mi hrozně líbí, když to jako zvýrazňuje takový ty klíční kosti, to se mi hrozně líbí takový trička. Takže takhle vypadá, je takový normálně dlouhý, tak jako klasika. Pak já jako nemám skoro žádný košile, nebo tak jednu, co nosím, takovou kostkatou, ale tu až tak úplně nemám ráda, ale tady tu jsem si zamilovala, je krásná na podzim, je vínová, je z kamaje. Má krátký rukáv, taková obyčejná, jo, ale vypadá fakt hrozně pěkně. Já si ho teda rozepínám, já nemám ráda ke krku, to se mi vůbec nelíbilo, zkoušela jsem to, ale to nebylo ono. Ale takhle vypadá moc pěkně. Co mi sedí, je taková volnější, nechtěla jsem upnutou, chtěla jsem takovou právě větší. A ta se mi teda fakt moc líbí. Předposlední věc konečně. Mám tady mikinu, koupila jsem si ji v taku. Takováhle, nevím, co tam píšou zase, ježiš, co to zase bude. Trust your soul. Dobře, důvěřuj svoji duši. Tak, taková šedá a vypadá hrozně pěkně, je docela i teplá, taková, nevím, úplet. Není to ani úplně tlustý, ani úplně tenký, ani tričko, něco mezi mikinou a tričkem. A hrozně jsem něco takového scháněla, ještě hledám klidně nějakou další, protože tenhle styl se mi hrozně líbí. No a poslední věc, to je takový květovaný legíny z taka, ne, z kiku, takovýhle. A já furt nevím, k čemu je nosit. Nevím. Napadlo mě k takovému širšímu tričku, co mám. Tak to jediný mě napadlo k tomu. Jinak nevím, no. Má to takový divoký barvy. Co tady k tomu? To asi
asi, ale jo, to by taky šlo, že tričko není tak dlouhý, no. Takže by to chtělo něco delšího, právě, jo, tam k tomu by to možná šlo. A jsou taky, no, tenký legíny, že jo. Ale jsou hrozně hezký, mně se hrozně líbily za stovku, neberte to, tak i kdybych je měla nosit po doma, tak si je vzala. No a tohle už je teda asi všechno, jo, ještě jsem si koupila tady ty ozdobičky za mnou, já to taky nafotím na blog víc, tady to lupení, tady nějaký svícínek, tady mám kamerodýničku. A dala jsem to tak nějak dokupit, takový oranžový barvičky, hrozně se mi to líbí. Tady teďka v tomhle záběru to není tak dobře vidět, já vám to pak víc ukážu na fotkách. Chystám pro vás moc článku teďka. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. Třeba si něco taky třeba koupit, co se vám bude líbit. A já se těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!